Počkej, mám tu malý počítač. 295 je Petr Vápeník. Gratulace. Tak pozor, skrýváme další čísla a tady asi možná... To je bitva, ale pozor. To je Marienberg. 250 a 73. 250 a 73 byly Severočeský doly. A to další byly Severočeský doly, číslo jsem zapomněl. Sedmdesát trojka, Ludvík Rés. Tady máme číslo 29, to je Lukáš Soukup a za ním další jezdci. Pěkně, bratrsky. Za ním spoustu dalších jezdců. To byla první ženská. První ženská. Nemůžeš křičet víc. Tak kde máme první dámu? Já už tam běžím. Běž tam. Dojela do cíle a tě nesejmou, prosím tě, za tebou. Tak, už jsi zjistil jméno první dámy? Co? Jo, restartuje se. Takže všichni závodníci se trvají ještě jednou, jo? Tady se restartuje. Kdyby se jmenovali, kdybychom skončili, kdybychom to jedli. Kdybychom střelili za 3 dny. Tak koho tady máme dál? Číslo...